Ahoj, jsem Maky a vítám se další Robloxu s Vandou. Čus. A opět tady máme Tornáda. Jo. A minula jsem se vás ptala ohledně toho, proč si myslíte, že lidi hrajou furt podobné hry a furt vyhrávají a vyhrávají. Celkem dost lidí jste mi na to odpověděli, což jsem ráda, úplně pecka. A četla jsem si většinu z nich, nebo první 3 dny, protože pak už jo, samozřejmě vycházely jiný videa. Ale okej. Okay. Beru všechny, co jste tam psali, celkem logické odůvodnění. Takže proč ne? Samozřejmě dneska se budeme snažit opět, aby jsme přežili. A samozřejmě já se budu snažit, abych našla klíč a dostala se do toho zatraceného sejfu. A samozřejmě věřím tomu, že se mi to opět nepovede. Jinak, Maky, no. Kolik jsme říkali minule maximálku, co jsme zjistili ty survivaly? Nevím. No, něco kolem 600 tam bylo, ne? No, asi. Tak tady jsem viděl, že maximálka nějaký jako top 10, tak tam bylo, že snad týpek měl 35 000 přežití. Okej, to je fakt hodně. Jako nechápu trošku, no. Máme všechny 3 mapy medium a myslím, že tu prostřední jsme neměli všichni jo, hotel. No, všichni týpají hotel, ten nevadí. Hotel jsme se v minulém měli 2x, myslím, ne? Možná. Nevím, myslím, že minimálně jednou byl. Okej, no to je jedno. To je jedno, ale prostě... asi očividně tu mapu mají fakt všichni rádi, no by je taková ta klasika. Ale samozřejmě by bylo super, kdyby jsme zkusili i jiný. Jo, bylo by to fajn. Tam je fakt hodně. Já koukám, že máš 2150 coinů, Maky. Jo, ale už jsem utratila 300. Okej. Okay. Jo, jenom takže 16. Takže měl jsem víc. Máš i o dva ty přežití víc jak já? Jo. Oh! Low gravity mod. To jsme ještě neměli. No to neměli. Hmm. Jakože máš nízkou gravitaci, to vypadá dobře. Teďko na začátek koukej asi ne. Koukej na můj efekt. Klíč! Ne! Jsi až prdelné. Pardon. Tečko, mám ho! Maky! Hele! Tak čau, já jdu. Ten efekt je fakt krásný, ale úplný hovno vidím, pardon. Kvůli němu jsem nenašla svůj klíč. Okej. Okay. Jakože, já jsem teda asi nejvíc šťastný na světě. Ale ten efekt je krásný, lidi, že jo? Jo, je pěkný. Ale já mám klíč. Tak aspoň mě uvidíš vlastně teďka, to je dobrý, sice by to bylo fajn, kdyby to bylo naopak, tak já poběžím. Uvidím umřít, Maky. Neuvidíš, když budeš koukat na ty mapy, na ty kamery, co tam jsou, nevidíš někde klíč? Já hlavně hledám vůbec ten shelter. Já. To je jako nejdůležitější, já nevím, kde to je. Tak aby jsi tam vůbec dostal, že jo? No právě. Tak já... mi to, mám klíč, ale nenašel jsem ho. Já jako nevím, kde to je, no. To bylo dobrý. Já se budu snažit samozřejmě nezdívat, ale zkusit ještě najít nějaký ten klíč, samozřejmě. Myslíš, Maky, že to vyjde nezdívat? Ne. Nenašla jsi to už? Ne, nenašla. To bude někde na okraji mapy. No jako vždycky, jdu že jo? Do tohle baráčku. Jdu se podívat na to, na ten klíč. Mám to! Ne! Počkej, ale ještě u toho nejsem. Doufám, že teda tuto nadoměčko... Ne, on jde za mnou. Maky! Maky! Ono jde za mnou! No, vidíš, tak si ho užívej. Dobrý. Dobrý je tamhle. Jsem v sejfu. Zkus najít někde, kde by byl pohozelej ten klíč. Já jsem vyskočila a vyskočila jsem totálně úplně někam do háje. No. To bude asi ten nízká gravitace. Jo, to bude ono. Jinak, hele, my tady jsme dva, takže to jsou ty dva klíče, víš. Ne, dobře. Užívej si nízkou gravitaci, to je dobrý, ne? Sakra, chtěla jsem se podívat, asi si vypnu ten efekt. Je super, ale... ne, já ho nechci. Ne, ono to... Fuck. Ono to je prostě daný jak na tu mapu, ale řeknu vám, lítáme a je to fajn bombastický. Já jsem teďko vylezl ven, protože to taky chci vyzkoušet. A jo, to hustý. To je fajn hustý a je fajn, že jakoby neumřete na to, když někam jako spadnete. No to je dobrý, aspoň, že ten full damage, a vidím Vendu, Vendo, běžím, teda skáču k tobě. A letím k tobě. Maky, já jsem se odkopnul od tvý hlavy. Jo, super, hlavně nespadni z té mapy. Já musím rychle do sejfu. Tak čau. Čau, já se snažím skákat fakt daleko, protože to tornádo mě nějak pronásleduje. Sakra. Jsem v sejfu. Sakra, dobrý. Byla jsem fakt v
Nebyla jsem tak daleko. Ne! Jo, už. Už? Mám už? Půlku hápka. Až tak? A chodím ve vzduchu. Sakra. Už mám minimum. Asi jsem umřela. Já jsem umřela, lidi. Jdu zpátky. Aspoň nemáme už ten efekt, což je škoda. Ale budeme hezky skákat, protože to mě dost baví. Jak jakože škoda? To je moc jako... Fuck. Je pravda, že už není efekt. Tak nic, tak já taky už taky jsem venku. Uvidíme, jestli bude nějaký bonus nebo ne. Já bych teďka jsem jako skočila, jako, že budu ještě lítat a zrovna v tom vzruchu, když jsem byla, tak přestalo to tornádo. A zlomila jsem si asi všechny kosti v těle. Ne, dobře. No i vypadá to, že už žádný mám bonus paralýzu nebude. A dávám help. Kde se ještě ti nevidím? Jsem za tím barákem až. Za tím velkým? Tam daleko, jo. Za tím velikým. A někdo tady skáče na tom a nechce mi pomoct. A má tam i týpka nahoře a taky mu nechce pomoct. Já tam běžím, počkej, možná ti ještě seberu. Jsem na schodech u bazénku nebo u nějaký fontány, nebo co to je. Kde? Na parkovišti. Vidíš dobře, tak nic. Fakt jsem tě tam neviděl, nevadí. Parkoviště. Dobře, tak já jsem očividně jsem prostě umřela. Ne, přežila jsi. Dead. Fakt? Dead. Proto jsem tě neviděl. Ne, já jsem umřela poprvý totiž. Tohle už bylo jako naděje k novu, chápeme se, prostě jsem se chtěla ještě proletět, no jednoduše. Dobře. Počkáme si těch 10 sekund a uvidíme, co nás čeká dál. Dáme si? Co dáme? Já nevím, tam je buď easy, nebo medium. Jako, ale farmu jsme ještě neměli, podle mě, ne? Já nevím. Já bych dal farmu. Ale okej, budeme mít teda easy. A zkusíme opět najít klíč, který jsme ještě nenašli. Ale zkusíme to. Doufám, že už tam teda svůj efekt nebudu mít, dala jsem ho pryč, tak aspoň uvidíme. A samozřejmě se budu snažit přežít. I když je to easy, tak bychom to mohli dát. Protože, co si budem, nechci, aby mě Venda dohnal svinama. No, vlastně už jenom jeden mám to hotový. No. To vypadá to dobře, to lidi... To bylo velmi zlé. To možná dneska dáme ještě. Ne. Ale jo. šup, rychle. Normal survival. Ok, tak vypadá, že bude normální tornádo. Taková ta klasička, prostě tornádo. Tady je někdo nahatej. Jo, tady je safe. Tady neumím ani přeskočit tohle, já jdu sem do baráčku, třeba tady bude, nebo spíš asi ne. To bychom hlavně tady museli mít klíč, no někdo. Očividně to vypadá, že tady není a šla jsem sem zbytečně, nebo bude nahoře. Já jsem zatím teda vůbec nic nenašel. Mám hasičák. Jo. Beru si hasičák. A postříkáš mě hasičákem? No ne, já chci najít klíč. Škoda. Chci najít klíč, ale očividně už asi to spíš někdo našel. Na 100%. A prostě opět smůla. Nebo se třeba žádný ani nespavnul. To je taky dost možný. Nebo možná, nevím. A kde ale... jsi přesně schovala? Nikde, jsem venku. Aha, já myslím, že jsi někde schovala. A mám hasičák. Jo, já jdu tady do červených stodoly. Já jdu do malý stodoly. Já jdu do... Stodoly prostě. Tornádo! Máky, pojď za mnou. Běžím. Pojďte schovat. Já byla v té krásné červené stodole. My jsme teďko tady v té malý. No to je spíš stáj pro koně. No právě. To není stodola. Budeme tady přežvikovat. Ta krásná červená stodola mi úplně připomnělo, nebo spíš ta velká, i když ne, ta malá. Mi připomnělo z Walking Dead, kdy hned na začátku tam najdou tu holčičku v té stodole. No to je jedno. Dobře. A mám hasičák, vidíš, stříkám. Nevidím, že by si stříkala. Aha, tak já to vidím. Já jenom vidím tebe s tím hasičákem. Ty fakt nevidíš, jak stříkám? Ne. To nevadí. Fakt to zní divně. Já jsem si říkal, jak to děláš, céčkem. Magi, nelez na mě. Tak. Nechci si vyfotit naše zadky? Ne. Máme vyfocení. Sakra. očividně teda máme jenom tornádo, nic víc. Jo, jestli to chápu dobře. Úplně totálně normální. Okay, což je jako škoda, co si budem, bylo by fajn, kdyby tam bylo zase něco special. Bohužel. Bohužel nemáme. Ale nebo mě napadá, že bychom mohli nějak jakoby tuhletu mapu
prostě jako předejít, protože to je klasický tornádo, takže prostě jenom buď přežiješ nebo ne. Aha. Ale že bychom zkusili si počkat a dali bychom si třetí mapu, kdyby bylo snad něco lepšího. Doufej, no. Já si myslím, že to je dost dobrý nápad, že když tam bude něco zajímavého, tak to asi uvidíte, ale když ne, tak uvidíte až tu další mapu, takže tak. Maky? Ok, tak my ještě tam teda nakonec něco máme. My jsme tornádo přešli. Absolutně se k nám ani nedostalo, takže fakt to bylo úplně jako taková, než zbytečná hra, ale aspoň máme teda snad win. Nebo jo, to jsme ještě neměli, hurikán. A tohle jsme neměli, což je jako aspoň taková ta třešnička na dortubu, což je jako fajn. Ale i tak, nebojte, dáme si i tu třetí mapu. Ale to bude docela zajímavý, jak to máš úplně takový temný. Temno, nic nevidíme, nebo ne nic, ale jako do hodně dlouhý vzdálenosti nevidíme. To teda. Spíš mě zajímá, jak to vůbec bude vypadat. Proč je luk matvenku jen tak? Já nevím. Ok, lítají nám tady teda věci. Zatím je kategorie 3. Aha, pozor, bude kategorie 4. Ono se pomalu ale všechno ničí, vidíš to sama. Ono to je z jedné strany všechno. Proč skáču? Nevím. Maky, bej tebou, jdeme sem. Do prčic. Mě něco zabilo. Mě taky. Spadly na nás věci. Spadlo na nás to, taková hetka úplně. Kde jsme nepřežili, sakra. Nevadí, jdu se tam stejně přidat. Ty krása, to je hustý, ten zvuk. Přidal ses tam zpátky? Jo. Prostě, wow. Ta naše vypadala, sakra, bude zpátky trojka. Ta naše, když jsme se dostali asi dál, tak by to asi přežilo, protože to vypadá fakt hodně dobře. Nebo takový to... Záleží, jo. Buď můžete teda zůstat vevnitř a třeba na vás něco spadne, jako teďka na nás. A nebo můžete být venku a jako zdánlivě se snažit jako vyhýbat věcem. Právě. Vypadá to víc nebezpečnějš, bych asi řekla. Spíš asi to, že seš venku, tak úplně v pohodě, protože já stojím venku a nic se neděje. Jo, já taky, no. Ale jako svým způsobem se dá i vyhnout, když teda máte rychlej reflex. Jako taková pohodička, no. Teďka mě něco švihlo dozad ze zadu. Okej, zase trojka. Nechápu. Jdem si tam zpátky vrátit. Sakra, teďka jsem úplně na začátku. Taky, dej sem. Teoreticky, když jsi úplně na začátku, tak ti nemůže nic švihnout, ne? Může, mě teďko tady něco zabilo. Tady jsem za oplocením. Já jsem nikde jinde úplně, zase. Oplocením, tady si dám fotku. Hustý stejně, zase čtvrtá kategorie, boha. No. Ale jak by třeba vypadala pětka, jo? Teďka už to je spíš takový rychlý, bych řekla. Tady asi teoreticky příště, pokud bychom to někdy měli, tak už vím asi, kde se jakoby schovat přímo na začátku, kde to vlastně asi lítá. Teďka teď bude jednička. Teď se to bude snižovat už, ale už bude první jenom. A teďka by mohla být desítka. To myslím, že myslím, že nejvyšší je pětka. No a právě tu jsme neměli. Je to škoda. A já jsem jí zdvojnásobila. To by bylo dobrý. Ale přežili jsme to v úzkách, přežili jsme, no. Ale dáme si samozřejmě ještě jednu, počkáme si rovnou na tu další jakoby novou mapu a nový tornádo a tak. Máme tady easy mapu, jakoby je to věznice. Je to věznice, takže se jdeme do ní hezky podívat, teda škoda, že jsme se tam zrovna nespawnili. Nebo tady si můžeme kouknout na billboard a doufám v to, že tam bude klíč. Já jdu dovnitř do věznice. A jinak bude mít nějaký jacknádo. Což teda nevím, co by to mohlo být. Já taky ne, ale vypadá to... Maky! Mám hasičák. Víš, co mám já? Klíč. Jo. Chceš ho? Ne. Sakra, já se zlomila nohu! To asi nebyl dobrý nápad, ono to tak, to jako, jak to říct. Víš co, to jacknádo je to o tom podle mě, že budeme tady mít asi tornádo, ve kterém budou lítat všude možně... Dýně. Asi tam budou lítat dýně. Maky, co tvoje nožka? Nechceš klíč? Ne, nechceš hasičák. Já jsem ti ho chtěl vyhodit, tak nic. To asi očividně nejde. Tak. Ne, nejde. Já jdu přežívat. Užij si to, já se jdu schovat tady do naší... No. Věznice. Jsi právě čekat, co s Maky neupadne. Já jsem chtěl říct původně celý, ale pak... tam ještě nejsem. Maky, oni fakt budou asi ty dýně padat. Ne, já je chci vidět, ale zároveň chci být schovaná.
dilema. Já nevím, no, uvidíme, počkej. Co bude padat? Co to sakra? Proč je zrovna u nás? Nám, sakra. Ne, dobrý, už jde zase na druhou stranu. Já radši utíkám. Co padá? Jo, zase sakra, už ne, sem. Ale nevidím, že by něco padalo zatím. Jo, jenom jako já se tady snažím jako utíkat. Počkej, ty jsi byla krsnutá nějakým tím tornádem? Nebyla! Ty jsi velká? Já rostu! Počkej, ale já jsem v té budově, jak mám jako vylíst? Nevím. A vždyť se mě to ani nedotklo. Ty jsi umřel? Jo. OK, takže očividně... Kde je velká Maki? Já furt asi rostu, nebo já nevím. Kde jsi? Já jsem vevnitř. Tam... Já vím, co to je Jack a fazole. Takže jsi měla, jako si snědla tu fazoli a zvětšila se. Tak já chci jít ven. Monstrózní Maki. Vidíš, tady je velká Maki. Šmaria. Pojď sem, monstrózní Maki. Otoď se, hele, monstrózní Maki. Taky úplně, jaký nemám ani krk, jo, všimli jste si, jak jsem to ještě vohla. Nevím, no. To jsem si musel vyfotit. Věřím. A teďka ti zašlápnu. Ne! Teďka tě zašlápnu takhle. To by bylo super, kdybych se sem takhle, jak jsem se sem zpátky jako dostal, že bych já i mohl být velký. Jo. Asi ne, ale. To asi ne, no. Tépe šílený. Je to jako hustý. A hasičák? Hasičák ani nemůžu vzít do ruky, jo, mám ho v těle. Je mrňavoučkej. Okay. Co je tohle oranžový? Co? Co je? Tyvko, to byla nějaká, nevím co, ale úplně mě to vyhodilo a jsem mimo mapu. Já už nebudu veliká. Dobře. Ne. Chudák Maki, jinak koukni, první, kdo je nahoře, je nějaký Tornado Hunter a má 3000 survivalů a 760 tisíc coinů. Já chci fazolku, já chci být zase velká, tam někomu pomůžu a on už tam není. Fazolka nebude. Fazolka nebude a už tornádo šlo pryč, samozřejmě bohužel já jsem nepřežila, Benda taky ne, což je jako... Mám ještě něco jiného? Meteority. No tak to jsem... Je tady dokonce někdo prťavej! Maki. Zkus se někam schovat, ty bogo, když tady nejsou dveře, abych se tam mohla schovat. Ta obloha... To je hustý. Wow. No prostě meteory si padají, no. Jo, jsem. Kamaki. Čau. Je. Jsem se zasekla. Já jsem šel po tobě. O tyč. Ty krása, to červený, vidíš to? To je, kdyby byla nějaká... Wow. Okej, ne jako meteority, ale spíše kdyby byla ta... Sedm jich ještě přijde. Wow. Taky jsou odletěla jak Magor? Jo, mám čtvrt hápka. Jakože fakt hustý. Ty krása. O můj bože. Jdu se zpátky schovat, ale bojím se, že to pak spadne na to. Ještě pět lidí prej. Tak pět lidí, pět meteoritů. Pět lidí. Čtyři už jenom. Ježiš, tady někdo mrňavý, čumte na to. Vždyť jsem to říkal, že mrňavý. No to jo, ale já ho neviděla. Jsem mimo mapu. Ne, nejsem mimo mapu. Teďka se tentokrát se mimo mapu nedostaneš, ale jakože kdyby tam byly nějaký bordry. Aha. Na té mapě tentokrát. Já jsem mrtvej. Už po druhý. Jany. Divný. A doufám, ještě teda jeden meteorit. Jo. A kam to padne? Čekám, že někde vedle mě. Jo, ale tentokrát mě to neodhodilo. Mě jo. Dobrý. To bylo pěkně hustý. To bylo hustý. Jo, už vím, co jsem chtěla říct, že ta obloha vypadá, jak kdyby byla spíš nějaká radioaktivita nebo něco takového. Měl by hořet oheň. Hele, a vyhrála protože... jsem. Já jsem survive. To je divný. Divný. Počkej, přitom mám já zemřela. Nebo ne? Já nevím. Nemáš. Máš 8. To měl je... by si mít 9. Nefér. Vidíš to? I minula jsem jeden připočítal navíc než Vendovi. Budíš, já to tady dneska ukončím, doufám, že se vám to líbilo mě moc, aspoň jsme vyzkoušeli zase nový tornáda, tak doufám, že i do budoucna vyzkoušíme nějaký nový. Mějte se krásně a uvidíme se u videa, takže čus. Čus.